Přeji dobrý den, já vás vítám po dlouhé době zase u nějakého videa, které se nevztahuje k hraní, ale spíš informace k činnosti nebo vůbec k provozu mého kanálu. Takže co se stalo a co se bude měnit? Tak já tady přitom, protože nechci jenom tady tak kecat a nic přitom nedělat, tak já tady přitom se pustím tady do likvidace uschlý kukuřice. Akorát teda se tady musím zžít s tímhletím ruským vehiklem šíleným, což jako kloubové traktory a já nejsme zrovna kamarádi. Tak a proč tohleto video natáčím? Problém totiž, vidíte, neumím s tím zatáčet. Tak, video natáčím kvůli tomu, že bohužel zase jsem se dostal do nějakého stavu, kdy z nějakých důvodů přestávám mít chuť dělat obsah na server. Prosím vás, neděste se, nemusíte se bát, že bych rušil server nebo omezoval nějak výrazně. O to nejde. Hlavní video, proč to točím, je, že jsem zrušil členství, které jsem zavedl. Co mě k tomu vedlo, vám povím, nebojte se. Víceméně, co se stalo. Minulý týden jsem natáčel video z OMSI na mapě fiktivní Brno s autobusem SOR NBG 12. V podstatě je to, o co se jedná, je to upravený model, který je veřejně dostupný na Ulošto, který jsem si já už měl stažený delší dobu, a já jsem si ho doupravil. Víceméně jsem mu trošku doupravil palubku, akorát přidal jsem mu nádrž na střechu, zaměnil jsem si tam zvuky, aby to opravdu více připomínalo plynový autobus. A udělal jsem tu věc, že jsem napsal pod to video, že sice to nemůžu dát veřejně, ale že jsem ochoten, když mi někdo napíše na e-mail, ten model poslat. Několik lidí se přihlásilo, model jsem jim poslal. Bohužel samozřejmě ne všechny reakce byly pozitivní. V posledních dnech jsem sklidil na to několik negativních reakcí, jakože co si to dovoluji víceméně vydávat model, který není můj, když na tom nemám povolení autora. Tak já bych se k tomu rád vyjádřil. Za prvé, především nevím, kdo ten autor je. Ten model je původně AI autobus z mapy Prague Citybus, stroj, což jsem nechtěl, špatná klávesa. Je to model Prague Citybus 143 mapy. A já samozřejmě chápu, že tvůrci k tomu mají jako určitá vlastnická práva. Nikomu je neupírám, prosím vás, ale jde o to, že já jsem vycházel z modelu, který je veřejně dostupný na serveru, na Ulošto. Mou snahou nebylo se na tom nějak obohatil, připsat si za to nějaký kredit, nikde jsem neříkal, že je to můj model, čistě můj, že jsem to já celý vytvořil, ani omylem. Pravda, neptal jsem se těch původních tvůrců, protože jak říkám, nevím, kdo to je. Nevím, kdo z toho AI vozidla udělal řiditelný autobus, kdo tam přidal tu palubku z Jelče a podobně. Ale říkám, spíš mým cílem bylo poskytnout něco, co není. Já vím, že se na peku autobusu SOR NB pracuje už delší dobu, na OMSI fóru to najdete, akorát, že samozřejmě stále ten autobus není k vydání. Takže já jsem si naivně myslel, že prostě lidi budou rádi za něco, co jako běžně není. Že to jako lidi spíš ocení. A ne, že začnu být víceméně
osočován z toho, že prostě někomu porušuju práva. Prosím vás, řekněte mi, koho jsem tím omezil, komu jsem tím ublížil. Jaký práva jsem, nebo čí práva jsem tím, jako, já nevím, jaká škoda z toho vznikla, že já jsem ten model, který už zveřejněn byl, zveřejnil znova. To by mě jako opravdu zajímalo. Podle mě jsem tím nikomu neublížil, já mám v tomhletom čistý svědomí. A neměl jsem z toho žádný zisk, žádný profit, já jsem ten model dával zadarmo. Ne, že bych chtěl od někomu, aby mi za to zaplatil, nebo že bych tomu video, ve kterém jsem to říkal, měl monetizovaný. Já nemám monetizovaný žádný videa na YouTube. Jo? A ve výsledku prostě se mi stalo dneska to, že když jsem přišel na Marvyho stream se podívat, já většinou v tom streamu odepisuju na různé dotazy, co se týká technické, pokud vím tu pomoc, nebo vím tu odpověď, tak se snažím ji poskytnout, aby se tím nemusel ten autor, v tomhle případě Marvy, zabývat a odpovídat na takovýhle dotazy, jo, kde na to nemá v podstatě ten autor prostor, jo, já moc dobře to chápu. A jenže se stalo to, že tam byl prostě někdo, kdo mi napsal, jestli mu pošlu ten model, o kterém jsem před chvílí mluvil, na Discord. Načež moje odpověď byla, že tohle to sem nepatří na ten stream a aby mi teda napsal na ten Discord, že mu tam odpovím. No a výsledek byl, že jsem dostal 5minutový ban s odůvodněním, že se tam snažím kšeftovat s modelama a že bych se nad tím měl zamyslet. Tak nezlobte se na mě, ale mně to přijde spíš jako nějaká personální vendeta od někoho, kdo neschvaluje, že jsem ten model nabízel, jo? Protože já jsem přece s nikým nekšeftoval. Myslíte, že já jsem si ten komentář přál, co mě tam někdo začal tohleto psát? Nebo na to jako nemám reagovat, nebo co jsem měl jako dělat? Takže já jsem na to slušně odpověděl, že si myslím, že to tam nepatřím a dostanu ban. Jako nezlobte se na mě, ale tohle je na mě trošičku moc. Mimochodem ještě mě napadá jedna věc, co se týká toho OMSI. Když se podíváte na karosy do OMSI, tak vám můžu říct, že valná většina z nich vychází z modelů pro hru Virtualbus. Ale kdo myslíte, že ty modely pro Virtualbus dělal? Nechci říct, že jenom já, ale hodně z nich jsem upravoval já. Když se podívám na ty modely z OMSI, tak 700kový karosy plně vychází z mých modelů. 900kový karosy taky vychází z toho, co bylo do Virtualbusu, co jsem já upravoval a publikoval. Takže, a myslíte, že se mě někdo ptal na to, jestli to může použít do OMSI? Za tu dobu si pamatuju jeden jediný dotaz, kdy se mě někdo skutečně ptal, jestli může použít tohleto OMSI. Ty ostatní autoři se mě neptali. Takže výsledek je, že prostě já už prostě nebudu ten autobus nabízet. Napsal jsem tam pod to video, že model je soukromý a nebudu to už dál posílat. A zároveň jsem si řekl, že prostě já už od nikoho nic nechci. A tím pádem jsem zrušil členství. Nebudu rušit tady multiplayer server, to ani omylem. Dál chci dělat videa z multiplayer serveru, i když bohužel, jak se ten multiplayer server rozjel, tak bohužel zase velice rychle skončil, co se týká účasti. Už sem skoro nikdo nechodí. Což je škoda, si myslím, protože takových tolik serverů zase se starými stroji si myslím, že a zdarma hlavně jako nenajdete asi běžně, ale je to samozřejmě každého věc, jestli sem chce chodit, nechce chodit, já to nikomu nemůžu nutit. Takže, ale přesto bych ten server jako nerad ukončoval, myslím si, že jako je to věc, která má svoje příznivce nebo může mít. Ale už prostě nechci od nikoho, aby na to pomohl to spolufinancovat. Já už prostě od nikoho nic nechci, co se týká
A jako chápu, že každý má svůj názor. To já prosím vás nikomu neupírám. Abyste někdo získal dojem, že někomu zakazuju mě jako nějakým způsobem... já nevím, jak to teďko říct, prostě, že jsem jako arrogantní, že jako nechci na sebe slyšet žádnou kritiku, tak to není. Když mi někdo napíše pod video nepříznivý komentář, já ho nemažu, já ho tam nechám. Snažím se mu odpovědět, někdy teda bohužel v afektu, což jako se omlouvám, je to samozřejmě špatný, měl by člověk odpovídat s chladnou hlavou, ale bohužel někdy ty moje odpovědi jsou poznamenaný momentálními city, takže za to se omlouvám. Ale jako myslím si, že takovýhle jako chování jak si nezasloužím. A jako je mi to upřímně líto, protože většinou se snažím všim spíš pomáhat, když můžu. Nikoho jako většinou neodbývám, pokud teda mě nechce nějakým způsobem podvést nebo něco. A přesto se prostě dočkávám takovýhle věcí, to mě jako naplňuje smutkem, abych pravdu řekl. Takže jenom tím chci prostě říct, že změny budou v tom důvodu, že já budu vyhlašovat nadále nějaký termíny natáčení na multiplayer, ale už to není omezený na členství. Tentokrát může přijít kdo chce, prostě kdo se dostane, ten jako bude moc se mnou hrát, pokud teda o to stojíte, pokud nestojíte, samozřejmě je to vaše věc. No a pokud někdo ze členů, kteří teda byli tak hodní, nebo jak to říct prostě, a přispěli mi na tu moji tvorbu, má jako pocit, že se mu tímhletím stala nějaká křivda, klidně mi prosím vás napište, já jsem ochoten vám ty vaše příspěvky vrátit. No, nikomu nic nechci dlužit, jo. Já popravdě řečeno jsem z toho YouTube ještě nedostal za to ani korunu, protože se to dá přes to AdSense vybrat až od nějaký částky, jo, ale o to nejde vůbec, jo. Je mi to úplně jedno, tady nejde prostě o prachy v tomhle případě, jde mě jenom o to, že nechci skutečně nikoho poškodit, pokud máte někdo pocit, že prostě jste mi zaplatil, aniž jsem vám za to dostal nějaký protihodnoty, tak vyřešíme to, není problém, napište mi, s každým se rozumně domluvím. Tak, takže tolik jsem vám chtěl říct, jinak teda doufám, že nadále zachováte věrnost těm videím, která se vám líbí, protože ne každý sleduje všechno, někdo má rád Farming Simulator, někdo má rád SnowRunner, někdo Transport Fever, který jsem teda chtěl mimochodem ukončit, nakonec to dopadlo, že začínám novou sérii, protože se prostě zase našli lidi, kterým se ten Transport Fever líbí a v podstatě sledovali na mém kanálu jenom to, tak mě přišlo líto, protože je to hra, kterou tady nikdo už momentálně snad moc nenatáčí. Možná jako někdo, jo, nechci říkat, že nikdo, ale jako málo autorů asi dneska natáčela se, když byla samozřejmě nová. Teď teda jako v tomto roce se objevila nějaká ta velká aktualizace, bohužel teda je to placený, takže já se obávám, že to asi pořizovat asi nebudu, co jsem tak na to koukal, tak si myslím, že mě to nestojí za utrácení, protože jsou to víceméně spíš updaty, co se týká jako lokací a vozidel a to já jako víceméně nepotřebuju, protože stejně hraju podobně jako skoro ve všech hrách, které prezentuji, tak hraju s mody, jo, stejně. Takže pro mě to nemá jako příliš význam, já využívám víceméně tu základní verzi hry, teda co se týká Transport Hero 2, myslím. Ale to jsem zase odbočil, no takže v následujícím týdnu určitě vyhlásím zase nějaký termín toho multiplayeru, nejspíš to spadne někdy nějaký pátek večer nebo něco takového. A já vám teda děkuju, že jste vyslechli tady ty moje nářky, nebo jak to říct, ale spíš teda hlavně šlo o ty změny, které se tady odehrály, nebo jedna změna víceméně, která se tady odehrála, že členství, které jsem poměrně nedávno zahájil, tak ho zase ruším a už ho ani zavádět nikdy nebudu. Ještě co se týká toho multiplayeru, ještě jednu věc bych k tomu řekl. Někdo jste mi tam docela správně psal, že
právě kvůli tomu, že už teď ten server není jako tak moc navštěvovaný, jestli by nebylo dobrý zřídit Discord, jako jsem kdysi měl Discord server, aby prostě se právě lidi mohli tam domlouvat, kdo s kým kdy bude hrát. Je takhle, já se tomu prosím vás nebráním, není to jako vůbec špatná myšlenka, ale nechtějte to po mně. Já prosím vás na to nemám čas, tak jako jsem neměl čas předtím spravovat ten Discord server a naštěstí se našel člověk, který to za mě spravoval a kterému stále jako velice děkuji za to, že si na sebe tuhle tu fušku vzal. No, tak já už prostě, já se tomu věnovat nechci. Věřte tomu, že to vytváření videí mě prostě zabere tolik volného času, že už opravdu nemám čas na to, abych ještě rozvíjel tady další aktivity. No, proto jsem chtěl i omezit některá ta videa, chtěl jsem ukončit ten Transport Viewer 2, což se nakonec nestalo, ale prostě fakt už nevím, kde bych ten čas měl brát, takže já se omlouvám, pokud někdo chcete založit server, teda Discord server k tomuhle tomu mému hernímu serveru, já se tomu nebráním, já tomu budu jedině rád, ale nechtějte to po mně, abych já to spravoval, to fakt jako ne. Dobrý, takže to je asi vše, co jsem měl na srdci, děkuju za pozornost, mějte se krásně a u nějakého dalšího videa, nebo tady na Multiplayer serveru, ahoj.